tady budeš za tombolou potom po té cestě až k lesu. A tuto samý, jo. To je bráška. Jo, tak tam stačí jedna mapa, vy. Bráška. Kartičku na krk, když se škůl dostaneš razítko, dojdete sem potom zpátky, když to zvládnete. Jestli vás čerti pustí, protože ty jsou na konci a nevím, jestli vás pustí, jestli zlobíte nebo ne. Tady máte mapu, budete tady k lesu a potom kurk. Tak co, sportovci? Jdeme do pitlu, jdeme skákat. Druhý s tunelem, skákat. Jedno po druhé. Ty polezeš tunelem? Tak pojď do pytle. Pokino. Prosím. Zvládneš to? Tak. To jsem vám pošalou. Tak, nebudem házet žetou. Nebudem házet žetou. Teď děláš na to. Tak, tři. Dva. Jedna. A mamky půjdou na to já! Dobrý! Jsi to lásky! Dobrý! Musíte to přejít na druhou stranu, abyste se nedotkala pro vás, když to je zlato. Tady máš bonbon. A tady je vlastně rezor a můžete mít buď somu nebo... Jo. Jo, až vyšel jsem se letrat. Těsně vedle. Ty brďo. Ah, dobrá tečka. Hodně dobrý. Skvělá práce. Tak vítr v pachtách. Na shledanou. Tak ho tady máme, dobrý den. Nějaký malý piráty tady máme, Vašíka a koho ještě? Frantu. Františka, kluci jste fotbalisti? Jo. Kopete si doma stačkou? Jo. Tak pojďte na to, ukažte nám to. No teda, úspěch, bezva. Tak Vašíku. Pojď Vášo. Tyjo, ty jsi mě málem zbořil branku. To líbí, pohádkový les. Pane, jak se říká? Tak se mějte chlapi. Prosím. Na skle. Na skle. Na skle. Na skle. Na skle. Na skle. Já jo. Tak dáme tou kámošku, pojď. Na to než. Co ty, chceš tu dát až cesty nebo začneš tady? Tady. No tak to. Rozkopni. Pojď blíž. Ještě dokopni to tam do té brány. To byla tyčka, musíš to dorazit. Výborně, výborně. Asi nebudeš vědět. To zavře bude říct rychle. Tak to mi nej. Ahoj. Motýla poznáš, ne? No, vidíš. Tak to řekni na hlas, co tam je. No, já jsem v lese, víš. Sojka? Jo? Nemám volno. Tam ta ručka. Tak nálež si jenom rozítko. Ale musíš mi pomoct, vidíš to, já tam nedostaj ruku. Pořádně to. Namoč, rozítkuj to. Jak to všichni znají? No. Smačky, tak, fest, dobrý. Ty budeš taky hádat? No. Tak zkus jinej. To asi je na tebe těžký, vej. Děkujem. Bude říkaj, jí chceš? Plochomu to červená.
Není to říbek? Ne. Nech se splít. No, to my jsme se učili, viď? Tohle nevím asi, viď? Se možná taky učili, ale to se je spomínáš. Taky. SpongeBob. Perfektní. No, a co to je? Beuška. Paráda. Další. Veverka. Veverka. No paráda, tak to stačí, ne? Co? Pojď se tak podívat, spad. My jsme prostě Ježi babi od Bohdanky, jako jo. Jo. A my jsme hodný dneska. Na koho jste hodný? Na všechny? Na ty všechny děti. Skoro. Skoro. I na manžela doma. Tak jako podle obličeje to je. Podle ksichtu teda. Jsme tak hrozně šikovní, čarodějní. O jo. Tak já to by to nám trošku dal. Takže když si to do kapsáka. Tak, stalo. To je to ze spodu. No. Tady mám za sebou naše obytí. Chci se podívat, tak ještě jeden zkus. Dobrý. Já se ti nelíbím, nebo je super. To je právě sranda, ne? To byl, ale jak jsem ho držel jít? A já už jsem se s ním chytil na kraji. Tak už byl na mě. Jako jo, má to hodně vledí. Ta už... Pomalu. Je. No, a je to tam. Tak je to měl nejtuší, až nejtuší hřebí. Tam se ten platí. Ten kousek pomůžu, chceš? Malinko. Tak, super. Špolka. Matero, máš hřebíko? A je to. A ty se mu u nás líbí. Ty speciální až tamhle od peřezu. Co? Já speciální od peřezu. Tak koukneme do kartu. No, tak teď si jdu. No, pojď ještě blíž. No jo, tak. Nebo si jenom si usmavíš. A může jít ještě. Můjte holky taky. Jenom hodí. Tak, jedna na pařez, další dáma. Co jenom převlečení lidi. A Olíza vám dá razítko, jo? Počkej, já to zatím postavím. Ale Terezko, já tady kusu naše si vůbec nevykoupím. Ty jo, chudák. No. Ha, moc hodná dceruška, znáte mě. Víte, kde jak se jmenuju? Ne, Marfuša, nevíte. Marfuša. Marfušenka, Dušenka. A má moc hodnou mamušku. Ta mě sem poslala, že tady najedu ženicha a peníze a hodně. Možná houby. Poslala mě, velký, poslala mě tady zatím. Víte, kdo to je?
Mrazík, děda Mráz, dědek starej, hlava děravá. Kouzlo se mu z hlavy vykouzlilo. On zapomněl, jak se to dělá, jak se ženich přivolává. A já tady teď čekám a čekám a ruce i nohy mě mrznou. Uděláte něco pro mě? Pomůžete mi? Oběhnete tamhle ten strom s tím kožichem? Vemte Mrazíka třeba za ruku. Prosím, prosím. Oběhnout. Ani ty nemá ženíka. Pro mě, pro mě. Já jsem prosím. No, no, no. Jsem chtěla čeč. Ale hlavně ty peníze, hodně peněz. Děkuji vám, už je milý, pojďte si tady pro něco. Peníze si nám chci prorazit, jdeme s tím. Tak. A ten ženík teda pořád nikdy nechci. Děláš patečkou s Mrazíkem. A běž tady. Já ne. No, nízko. Vyfojte se navzájem. Ale tak pojďte všichni soutěžit, máme místo dost pro všechny. Až to poskládaj. Tak to pak pojď skládat tady. No ježiši. Ježibaba, výborně. Tak běž házet. No ale moc ti to tam nesedí. Já jdu házet. Co pak ten princ? Já ti poradím. Tady dole jsou takový malý značky. A ty sedí k těm značkům, co jsou tady dole. Beránku otřes se. No? Ne, to bylo oslíku otřese. My máme beránka. Tohle znám teda. To je nová verze. To se nepatří. Ty bych měl nějaký mezery ve vzdělání. Tak. Hele, ale tahle. Hele, ty jsi neskládal ještě, pojď sem. Ty budeš skládat tady. Matouši, pojď tady. Ne, no, skoro my to pak vysajeme, máme vysávač. Tak. A poskládej ty obrázky. Máme za tím házat, já jdu za tím házat. Co chodila s tím střevíčkem? To ti si k myšce, něho pak ztratila, to s ní chodila, ale ztratila. Kdo se pozděl na liším ocásku? Budulaj správně. Kdo šel do světa a měl tam... Děkujeme. Děkujeme. Tak se pojďte vyfotit s Krčem a nechcete i Ježka. Ježku. Kouzelník potřebuje co? Tomhle. Pohádky ne. Co potřebuje kouzelník? Matýsku. Co potřebuje kouzelník? Ten je široký a bystrý. Tady ten klobouk je to klobouk loupežný. Tam patří. Jo, ten je loupežný. Baba Jaga má perníkovou chaloupku. Tak jdeme. 40. 50. Vítku, musíš to trafit takhle, dobře. To jsem tady prdla, milovej. Poznává to. Ještě jednu ránu. Vy jste holky šikovný. Tak dovede to, super. Kačka, neopušuji se ty kulky, ale nevadí. To aspoň takhle cinkat. Čau, Matouši. Víš jak na to? Já. Perfektní. Tak ukáž, víte, jak to bude držet. Jste jsi na Vítku? No tak to umíš, ne? Cino, třema rokama. Tak třema rokama. Tak Vítěho, já ti pomůžu. Tady si to strčnu svým tu posluhu. Musíme na tu stranu, tak, bude tam bude dlouhý. Ugry. Tak. Ještě nevíš, že bude člověk tu je. No to bohužel je takhle, protože to nemá. Ještě ten malej růžovej, nevím, co to má být. Ale to nebyl další poklad do kočáru. Ne! Co pak tady děláme? Bude nám šroubová matičky. Tak vyber si nějakou matičku. Si vyber, stačí jedna. A správný umbrání. Tady by to mohl být, zkus nějakej. Zkus odhadnout něco.
No, no. To je bylo automatické. Jsi dobrá. No, myslíš až do konce. Pojď si prorazit ještě. Tak, prosím. Díky. Chceš to pomoct? Ne, pokud. Tak si ukáž tě. Nemůžu dejchat. Tak se krýdě ukáž. Jo? Tam musí zkusit našrohovat. Kam půjde? Tam. Na někam půjde. Ale zkus to. Tak co? Posvat. Jo, jasný. Si radši dá něco k jídlu. No. Tak, sednem si. Ale pokus tady byl. Tak, díky. Tam malej. Tak. Tak jo. Naschle. Větší nějaké. No vidíš. Dneska už se trochu. No nemusíš jít do konce, takhle nám to stačí. Můžeš si prorazit. Můžeš si prorazit to. Tak, prosím. Teda. Tak, dobrý. A kde máme stůl za týma? Ukaž, já to vám můžu. Ty jsi skákala. A jak krásně. Ty už taky skákala, Kyl. No vidíš, skoro pílo. Tady je. Máma, udělá. Nemusíš čekat, že skáču. Ukaž, jde cíl. Ještě neskákala. Protože padal takhle dopředu. Výborně. Já nemám bombo. Tak. Tak tíla. Děkuju. Co myslíš, že tohle bylo stačilo? Kočky. A ty kačence přiřadíš nějakou stopku? Já jsem měl pět rozhodnout. A co srnka? Jo. No. Jo, já jsem a pro maminku a pro tatínka, bička. Tak, kde jsme mít? Tak, a tak říkej. To je zvířátka, vy? No, ale je prostě no, ty jsi šikovná, holčička. Tak si vem bombičko. Rybá navrátí obrázky. Tak, teda stopa patří ke kterýmu zvířátku. Teda tlapička. Vás děkuju. Ano. Ano. A co tadle? No. A jestli pak poznáš, kterou tlapečku má srnka. Tak, no, skvělý. Tak jdeme, děkujeme. A než to tak to měl. Máme zvířátka, nebo obrázky. Tak, když tu miníve. Takhle, hele, tak. Teď to dej asi takhle, ne? Matouši, to teda... To bude tam. Ne, že taky leto, tak to ne, neříkej. Co se tam smála, to takže vidět, že mu to nejde. No, a tohle to je vám všechny tady. Tady asi ne, někde. Tak už taky byla. My tady jsme pro hrazi. No to je, tak to tam já. Ti věřím. Ne, já. Jo, Míšo. Takhle, až tady nějaké pohodná. Hele, tady máš. Míšo. My ty moc půjde. Míšo na to. No, pohled. Tak pojď. Ne, Míšo. Míšo, tam už jde, tam už jde. Maňa. Super. Paráda.
Rodiče a děti, že tady máme ještě asi 1000 lístků v tombole. Pápa, Tado, udělej. Tak. Udělej čau. Teď nechce se mluvit. Tak můžete si vzít topinku jako odměnu. Jste to zdolal i s kočárem. Bej se bá. Startuj skončil. Ale startovní už nebude, Pepo. Jo, to je do kiosku. Mildo, máš tam drobný? Pošli tam pak, vyber tam něco dať, co ona nemá drobný. Chleba je do. A to je hezký, tak to je pěkný. Na huby. Na trati, ne? Dojíš tam kapu. Letos se nám ročník opět vydařil, byl již tentokrát 8. Přišlo nám celkem 277 dětí se svým doprovodem. Počasí nám vyšlo, bylo 16 stanovišť a už se nám podílí celkem 52 lidí na tomhle dni. Pozor, než kamery. Budeme v domě. Máš pěnavejma rukama. Burtíček.